očima někoho, kdo ji dobře zná nejen osobně, ale i po pracovní stránce. Děkuji, Stando. Slíbila jsem, že budu stručná. Plno kraso slov zde zaznělo, upřímných, těch od srdce, od nejbližších. Tak mám velikou práci vymyslet, co dál, slova, kterým budete naslouchat, který vás zaujmou, které budou snad jiná. Snažila jsem se. Monika nám všem, našim dětem, naší celé společnosti, našemu celému světu dává obrovskou, obrovskou sílu a hlavně výzvu. Dokážeme to? Dokážeme být tak silní, tak odhodlaní a tak přesvědčení v tom, že to dokážeme, nevymlouvat se na to, že to nejde? Dokážeme to? Tak toto naše Monika zrcadlí. Takhle obrovskou sílu nám všem dává a já jí za to moc, moc děkuju. Děkuji, Květě, za těch pár hezkých slov.